Letošní vlna zdražování dorazila už i do bank. Miliony klientů se musí připravit, že si za některé služby připlatí. Zatím se sice nejedná o citelné zdražování. Podle ekonomů ale končí éra levného bankovnictví. Finanční domy se prý musí připravit na horší časy. Zisky i počet klientů svižně rostou. I tak se jedna z největších tuzemských bank rozhodla zdražit. Od listopadu Komerční banka zvedá například poplatek za debetní kartu, která není součástí konta, pojištění neschopnosti splácet či písemnou upomínku. Komerční banka byla rozhodně nejagresivnější v tom odporu proti windfall tax, čili možná je to taková trošku podoba vzdoru, ale myslím si spíš, že ne. Že je to zkrátka příprava na horší časy, které bankovnictví čekají. Jde o drobnější změny zaměřené na zjednodušení sazebníků či účtování poplatků. Necílili jsme tak na výrazné úpravy, které by měly motivovat klienty ke změnám bankovního chování. Letošní rok bude pro banky rekordně dobrý. Nicméně ten příští rok by mohl být mnohem horší. Předpokládám, že se zhorší splácení úvěru. Zdražují ale i další, třeba největší banka v zemi. Spoplatnění potvrzovacích SMS lze označit za edukační poplatek, jímž se snažíme motivovat klienty k tomu, aby pro online platby využívali bezpečnější a komfortnější potvrzování přes aplikaci George Klíč namísto phishingově velmi zranitelných SMSek. Souvislost se zdaněním mimořádných zisků finanční domy odmítají. Takový ten trend, za který já jsem tleskal, že ty výnosy z poplatku a provizí klesaly, paradoxně, a že se tady vytvořil ten tlak spotřebitelů na ty banky, tak ten se teďka otáčí a já si myslím, že ta windfall tax tomu ještě napomůže, že budou ty poplatky se zvyšovat rychleji. Pokud by vaše banka zvedla nějaké poplatky, našla byste si jinou? Uvažovala bych o tom určitě. Co je pro vás rozhodující? No, neplatit žádný zbytečný poplatky, no. Asi záleží na tom, jak by byly veliký. Já jsem velmi dlouho uspořitelný a jsem konzervativní povaha, takže já bych to musel uvážit. Kdyby vám banka zdražila, vyměnil byste? Asi jo. Vyměnil, no. Zejména velké banky v minulých letech nutila ke zlevňování ostrá konkurence v podobě malých bezpoplatkových bank. Ty ale postupně mizí z trhu nebo na spojení s jiným hráčem čekají. Bankám ubývá konkurence, jinými slovy mají o důvod víc, proč zvyšovat ceny, aniž by se museli bát, že přijdou o klienty. Petra Hrměřská, CNN Prima News.